Vítám vás u dalšího týdeníku. Omlouvám se, ale jelikož poslední dobou fakticky nic nestíhám, tak je prostě opět týdeník v neděli a ne v sobotu. Popravdě myslel jsem si, že tenhle ten týden nebude žádný týdeník, ale stalo se toho docela dost, co bych rád řekl a nechce se mi to odkládat až na příští týden. Asi bych nevydržel vám to neříct, tak jsem se rozhodl, že týdeník nakonec bude. A doufám, že ho stihnu i příští týden, kdyby ne, tak se prostě nelekejte, ale já si myslím, že jo, budu se snažit ty týdeníky dělat co nejčastěji. První, co si řekneme ještě, než se do toho pustíme, tak je výsledek kvízu. Takže dámy a pánové, první obrázek byl ze hry Heroes of Might and Magic, druhý obrázek byl Kluklulent a třetí obrázek byly World Heroes. No, tak jo, kvíz teďka necháme, dáme si vlastně příště, není na to čas. Takže jdeme do týdeníku. Tak jo, týdeník začneme tím, že nás čeká dodatečný obsah do beatemapky z roku 2023, kterou je Double Dragon Gaiden. Rád bych řekl, že pro mě to bylo obrovský překvapení tato hra a jednalo se o jednu z nejlepších her, co jsem, co se týče indíčka a pixelartu, za ten rok hrál. A teďka se tato hra dočká bezplatného DLCčka s podnázvem Secret Reunion. Je to pravděpodobně odkaz na hru The Secret Stones, což je vlastně třetí Double Dragon z Nintendo NES. A tenhle ten update nebo tenhle ten datadisk by nám měl přinést nějaký nový režimy, online kooperaci, režimy, které jsou versus a survival. Versus to je vlastně, že můžete hrát s kamarádem proti sobě. Survival je zase podobně jako v Teenage Mutant Ninja Turtles nebo ve Streets of Rage. Takový to o přežití, že se objevujete v různých lokacích, kde se snažíte prostě vymlátit soupeře, abyste mohli jít do další lokace, ale pořád jste jako by vždycky na jednom místě, obrazovka se nikam moc neposouvá. Co jsem koukal na ten trailer, tak to vypadá, že tyhle ty režimy survival budou odkazovat na starší díly Double Dragon, že tam uvidíme nějaký předělaný mise z původní hry, zahlíci tam třeba Dojo z Double Dragona 3 na 8 bitu a nebo takovou tu venkovní ulici z Double Dragona 2, takže očekávám, že tam budou takovýhle easter eggy a návraty k těm původním hrám. Taky nám tohle rozšíření slibuje nový hratelný postavy. První, která se odtajnila, tak je Ninja Ranzo, ten se právě objevil taky v tom třetím Double Dragonu, proto si myslím, že ten Sacred Reunion je narážka na to a měly by tam být další dvě ještě tajné postavy, které se dozvíme asi později a podle mě to bude Chin Seimei, což byl takový ten tlustej bojovník z Double Dragona 3 a potom možná někdo z těch dvou bratrů, takže Rooney nebo Sunny, to byly takový ty dva udělaný, který byly v Double Dragonu 3 na nesku jako bosové a v arkádě a v Segovi verzi jakožto hratelný postavy, tak uvidíme, co nás tam vlastně čeká. No a jinak tohleto DLCčko by mělo dorazit už 4. dne v příštím měsíci. No a potom se podíváme na další zprávu, kterou je nový díl populární české adventury Polda. V pátek byla spuštěna kampaň na Hit-Hitu a mělo by se jednat o poslední dobrodružství Pankráce, kterého dabuje Luděk Sobota. Kampaň potrvá 45 dní a autoři chtějí vybrat 1,088,888 korun českých. Hra by měla mít ručně malenou grafiku od Karla Kopice, jako vždycky, a do hry by se kromě Pankráce měla vrátit i Monika z předchozího dílu a jedna nová hratelná postava. Autoři slibují cestování v čase, akční mezihry a délka hry podobná, jako u tomu bylo u Poldy 7. Co se týče té kampaně na Hit-Hitu, tak byla naplněna rovnou během prvního dne. A jako bonus byl naplněný i další milník a autoři díky tomu slibují také malou adventuru, která se zaměří na děj mezi 5. a 6. dílem a měla by vyjít možná ještě před Poldou 8. Jinak pokud všechno půjde podle plánu, tak Polda 8 by údajně mohl být koncem roku 2026, takže si ještě chviličku počkáme. Tak jo, dál tady máme remake druhého dílu série Resident Evil a vlastně modifikace, která ten remake vrací zpátky zase do retra. Jde totiž o mod, který nám tam přidává statické kamery a původní ovládání. Je to modifikace od fanoušků této hry a vrací nás k originálu hlavně díky té statické kameře. Kromě toho těch kamer přináší i původní ovládání a autorem tohle modu je Alpha Z Omega. Ve hře je použito cca 1700 kamer, aby pokryly celou hru a je upraven i režim střílení v rámci tohoto pohledu, protože samozřejmě se nedá úplně jednoduše mířit pravým analogem, respektive myší, jak tomu je v tom remakeu standardně a pokud vám ty kamery nevyhovují, tak je dokonce možnost se v tom lehce pohrabat a ty kamery si upravit podle obrazu svého.
Teď se přesuneme ke strategiím. První dobrá věc, kterou tady mám, tak jsou Vikingové v Age of Empires. Pokud jste na tom jako já a sledovali jste seriál Vikingové, určitě jste si říkali, sakra, proč tady není žádná strategie s Ragnarem Lodbrokem. No a Age of Empires 2 to napravila, respektive ta remasterovaná verze. Vyšlo to pro PC a konzole Xbox a vlastně do hry přibyly Vikingové. Máme tady 19 různých scénářů a na hru se valí troška té kritiky, protože 14 scénářů není až tak nových z těch 19, ale je převzatých od komunitní tvorby, což je takový trošičku ouvej, pokud za to ty tvůrci té komunitní verze nedostali nějaký plat, takže těžko říct, jak to vlastně je, nebo není, nebo co tam zatím je, ale já jsem za to každopádně rád, protože mezi těma scénářema nás čeká taky kampaň za Ragnara Lodbroka, která je věnovaná těm jeho nájezdům, další kampaň za Otu Velikého a jeho spřátelení se s Vikingy, Franky a Maďary a taky potom z druhé strany kampaň, kde hrajete za Oda Nobunagu a jeho odpor proti vikingským nájezdům. No a druhá strategie, o které jsem chtěl mluvit, tak je vylepšená verze Duny z roku 1992. Jedná se o tu původní strategii od společnosti Cryo a autoři vycházejí z estetiky původní hry, ale vylepšují pixel art. Hra nemíří na PC, nýbrž na Amigu a o to je to pozoruhodnější, protože se můžeme těšit na nové lokace, nové postavy z předlohy od Franka Herberta a přepracované bitvy do podoby tahového RPG. Momentálně hru tvoří v rozlišení 320x256 bodů a 512 barev. A to, co s tím designem udělali, je prostě wow. Teďka pravděpodobně vidíte nějaký ty porovnávací obrázky a došlo tam k jistý modernizaci, ale tak, aby to nenarušilo ten koncept té původní hry. Takže vlastně máme tam prostě jiný účesy než ty sci-fi účesy, co jsme viděli v těch 60-kových, 70-kových, 80-kových filmech. Je to modernizovaný, ale zároveň to působí moc hezky a já upřímně jsem na tohle to dost zvědavej. Další zpráva je bohužel z hodně smutného soudku, a to konkrétně z minulého pátku. Zemřel totiž japonský kreslíř mangy a designér postav Akira Toriyama ve věku 68 let. Je známý především jako tvůrce celé série Dragon Ball, ke které se vlastně pořád tak nějak vracel, započal jí, jel tu původní sérii, teďka v poslední době tam ještě pořád něco dělal, i když už byl jako víc v pozadí, tak už netvořil ty nejnovější díly úplně hlavně on, ale prostě pořád na to měl ruce a podílel se taky hodně na vývoji her, a to třeba na Dragon Questu, Chrono Triggeru, Jump Force a nebo Blue Dragon. O jeho úmrtí informovali oficiální stránky série Dragon Ball a údajně zemřel už 1. března, ale nejbližší se chtěli nejdřív rozloučit v soukromí. Tak jo, a teď zase k nějakým hezkým zprávám. Devil Blade je původní shoot'em-up hra pro PlayStation 1 z roku 1996 a tvůrce téhletý hry pracuje na rebootu pro Windows PC. Původní hru vydal Shigatage, ilustrátor ve společnosti VanillaWare a využil u toho shoot'em-up software Desmond Plus. Hra byla v roce 2015 portovaná na NESCO a Shigatage se pochlubil novou verzí hry pro Windows. Není zatím známé datum vydání, ale mohli jsme vidět nějaký krátký videa, nějaký screenshoty a vypadá to moc hezky, takže fanoušci lodiček, hurá do toho. Pak nás čeká nová střílečka ze světa Star Wars inspirovaná hrou Rogue Squadron. Je to hra Star Wars Dream of the Rebellion a vyjde pro Sega Dreamcast. Jde o projekt nezávislého vývojáře Frogbula, který se pochlubil na Twitteru 8-minutovým videem, kde ukazuje misi s názvem Star Destroyer Pursuit, doplněnou o zvuky podobné tomu, co vydával vždycky ve filmu C-3PO nebo C-3PO, chcete-li. Taky tam jsou autentický zvukový efekty, autentický soundtrack a autor v popisku svého příspěvku říká: se Star Wars Dream of the Rebellion si konečně můžete splnit svůj sen o pilotování X-Wingu a obraně galaxie na Dreamcastu. Cílové publikum, které o hru projevuje zájem, vzkvétá, a to vlastně i díky dalším vznikajících Star Wars a celým tomu lóru, který se prostě stále rozšiřuje a nafukuje, a to ať už v podobě nějakých seriálů, nových filmů, nových animáků, nových her, no prostě je to hrozně moc, takže já si myslím, že další Star Wars nikdy nejsou na škodu a taky nejnovější informace o této hře najdete na Frogbulově Patreonu. Tak, než se pustíme do další novinky, tak se vás dovolím pozvat na úterní stream, který bude tenhle ten týden jediný, a to je od 20.00 a budeme hrát totiž Robocopa, a to toho původního 8-bitového na Nintendo NES. Takže budeme zachraňovat Delta City a taky si dáme takový menší bonus, a to v podobě dárku, který mi dorazil od Honzy Orny z Arcade Her. Bohužel dárek objednával z ciziny a nestihlo to přijít ještě do té oslavy narození, která proběhla minulý týden, a tak si ten dárek rozbalíme přímo na streamu teďka v úterý.
Takže pokud jste zvědaví, anebo máte rádi Robocopa, anebo máte rádi nás, tak prostě doražte. Vysíláme jak na YouTube, tak na Twitchi od 8 hodin večer. Další hru, kterou si ukážeme, je Mars After Midnight. Tvůrcem této hry je legendární Lucas Pope, který je známý hlavně netradičními videoherními výtvory, jako je třeba hra Papers, Please. Teďka vydává novou hru, jejíž jméno už jsem zmiňoval, a je to vlastně, vy jste něco jako ochranka v nočním klubu na planetě Mars a vybíráte tam různý mimozemšťany a rozhodujete se, koho vpustíte dovnitř, dohlížíte na pořádek, na hladký průběh konverzací a celkově se staráte o to, aby to všechno fungovalo tak, jak má. Je to vlastně dost netradiční, zároveň je to dost podobný tomu Papers, Please, kde jste kontrolovali vlastně papíry, než spustíte do země někoho, a vyšlo to vlastně na zařízení Playdate, což je vlastně černobílý handheld, který díky svému rozhraní umožňuje hrát velice netradiční hry, jako je právě Mars After Midnight. Pak tady máme návrat kultovní značky, kterou je Jay a mlčenlivý Bob, případně pokud jste spíš na angličtinu, tak Jay and Silent Bob. Tato nová hra s podtitulem Chronic Blunt Punch má digitální animaci, ručně kreslenou grafiku a pokračuje v šíleným tempu. Je to beat'em up mlátička hratelná v kooperaci a pokud hrajete pro jednoho hráče, máte možnost přepínat postavy během hry, takže vlastně předpokládám, že tam buď to za váma běhá nějaký NPCčko, který vám pomáhá a vy si překlikáváte, anebo máte jednu postavu, která se bude měnit za tu druhou, no uvidíme, až ta hra vyjde. Dorazit by měla totiž během roku 2024 a měli bychom se probojovat o trochu, kde kluci řešejí svůj biznis s nějakým takovým zeleným něčím až k samotným branám pekla. No, tak uvidíme. Další oficiální oznámení přišlo od Nintendo, respektive tohoto oficiální oznámení proběhlo 10. března na oficiální Mario Day. O jaký oznámení se jedná, asi nemusím říkat. A víte co, já to řeknu. Mario Bros. Film bude mít pokračování. Druhý díl je oficiální. Oznámil to autor Maria Shigeru Miyamoto společně se zakladatelem společnosti Chrisem Meledandrym. Vznik filmu je teprve v počáteční fázi, takže se na ně pravděpodobně ještě počkáme a pravděpodobně na něm bude taky zase pracovat studio Illumination Entertainment, který mají na svědomí třeba Jápadouch, Tajný život mazlíčků a nebo Spívej. Zůstává také stejný režisér i scénárista a datum premiéry bylo v USA stanoveno na 3. dubna 2026. Teď se podíváme zase do České republiky, případně do Brna, protože se tam chystá festival studentských her jménem Lektvar. Místo konání bude Fakulta výtvarných umění VUT a kreativní klub KUMST. Tento festival proběhne 22. a 23. března a jedná se o akci otevřenou pro veřejnost. Lákají nás na workshopy, přednášky a výstavy a cílem pořadatelů je vybudovat akci, která bude dlouhodobě zaměřena na prezentaci a mapování studentské herní tvorby. Já myslím, že to určitě stojí za návštěvu a pokud nemáte ten den nic na práci, určitě se tam jeďte mrknout. Legendární OpenTTD, respektive Open Transport Tycoon Deluxe, slaví 20 let od svého vzniku. Speciální verze, vytvořená komunitou, vznikla 6. března 2004. Hra je stále aktivní s rozsáhlou komunitou hráčů a do doby vzniku této uzavřené verze hráči spoléhali na patch TTD, který umožnil hru hrát na Windowsu XP. Ludwig Strikehouse kontaktoval Owena Reche, který spravoval web o TTD, že chystá novou verzi psanou v C++ a přesně o rok později vyšla verze OTTD 0.1. Komunita začala tuhle verzi upravovat a vylepšovat a trvalo dalších 6 let, než jsme se dostali vůbec na verzi 1.0 nebo na takovou tu první, co se dá považovat za nějaký funkční projekt. No a já bych tomu chtěl popřát všechno nejlepší a doufám, že minimálně dalších 20 let bude tenhle ten projekt zkvétat, protože prostě Transport Tycoon Deluxe je úžasná věc a Open Transport Tycoon Deluxe je ještě úžasnější věc a je to prostě celý hrozně cool. Na Disney Plus se objevil hodinový dokument o Hideu Kojimovi. První hrou, kterou tohle ten člověk vytvořil, bylo Antarctic Adventure, takže takovej ten tučňák, co běhá, vyhejbá se všelakým překážkám a musí dojít do cíle. Určitě jste to hráli, pokud jste měli někdy doma nějaký videohry, Nesco nebo jakýkoliv jiný 8-bitový Famiclon. Jinak Kojima dlouhou dobu pracoval pro Konami a vytvořil například značky jako Metal Gear, Castlevania, Lords of Shadow a momentálně své vlastně nejnovější dítě Death Stranding. Jedná se o snímek z roku 2023, k nám se ten dokument dostal až teďka a bohužel je k dispozici pouze v angličtině a japonštině a to bez titulků, takže pokud nemáte zvládnou angličtinu, asi vám to nic moc neřekne, ale jinak je zajímavý, že v tom dokumentu vystupuje třeba Guillermo del Toro nebo Norman Reedus a mluví tam spousta dalších lidí a celý je to zajímavý.
Na Epic Store se objevila jiná verze remasterovaného Tomb Raidera než jinde. Byla to chyba, ale zároveň lehký vylepšení. Obsahovala totiž efekty, jako je sněžení a různé vychytávky, lepší pohyby postav a upozornila na to komunita. Jak to, že ta hra je na Epicu lepší třeba než na PlayStation Store nebo na Steamu a podobně, a následně byla tahleta verze z Epicu stažena. Jinak údajně se jednalo o nějakou testovací verzi, která ale po novém updateu bude obsažena ve všech verzích, takže vlastně někdo tam nahrál nějakou betu, kde zkoušel nějaký nový vychytávky, který se mají ve hře teprve objevit, a omylem to nahrál jako na Epic, jako ten funkční build, takže tam chvilku prostě byla verze, která ty ostatní hráče čeká až za chvíli. No a taky se pravděpodobně chystá trilogie hry Stalker. Bude to poprvé, co by měla mířit na konzole, a několik webů to totiž propálilo tím, že zveřejnili stránku s předobjednávkou. Oficiálně to nebylo oznámeno, ale dle údajů na těch objednávkových e-shopech by kolekce měla být 27. června, a to za cenu $40. Zatím tady máme jenom nějaký screenshoty, tak uvidíme, k čemu to povede dál. Taky se na internetu objevily obrázky ze hry Útěk z New Yorku. Upozornil na to magazín Insider Gaming a tato hra vlastně měla být na motivy filmu, nebo je ve vývoji možná, těžko říct, jestli to je jeden z těch stopnutých projektů díky tomu velkému propouštění, nebo je to projekt, který ještě pořád se vyvíjí, ale mělo to být na motivy Escape from New York, respektive Útěk z New Yorku, jak už jsem říkal. A na internetu se totiž objevilo album, tuším, že na Redditu, které láká na zatím neoznámenou hru. No a v tom albumu můžeme vidět Kurta Russella a spoustu odkazů na původní film z roku 1981. Jak jsem říkal, zatím nic není oficiální, tak uvidíme, jestli na to doopravdy dojde, nebo jestli to byl prostě nějaký výtvor, který měl vzniknout a nikdy nevznikne, těžko říct, ale já bych to docela bral, protože tyhle ty retro oživovačky starých filmů jsou prostě super, ať už to je Robocop, Terminátor a nebo Útěk z New Yorku. Na YouTube se taky objevilo filmové zpracování české mafie. Jde o fanouškovský počin studio JJ Filming Crew a tyhle ty frajeři vlastně postupně předělávali veškerý obsah původní mafie, předělávali cutscény, předělávali ten příběh a celý to jako dělali do stylu filmu po dobu snad 3 let. A nakonec z toho vzniklo 4 hodiny dlouhý video obsahující celou jejich práci. Je tam hrozně cool, jak to vlastně míchají dohromady, že tam jsou oblečený jako v té mafii, ale zároveň jezdí prostě v moderních autech a tak dále, protože samozřejmě nachystat si nějaký kulisy na dobový film asi není úplně sranda, co si budeme povídat, a je to rozhodně nízkorozpočtový film, ale to neznamená, že by nestálo za to se na to podívat. Určitě, pokud máte rádi mafii, mrkněte se na to, stojí to za to, a napište tam klukům nějaký hezký komentář. No a už se blížíme do finále, máme tady nákupní mánii. Miu totiž přináší nové zařízení. Nyní oficiálně oznamují handheld Miu A30 Mini. Jedná se o kapesní počítač typu Game Boy Micro a je to alternativa k původnímu Miu Mini. Osazena je stejnou obrazovkou, teda pravděpodobně aspoň, a je doplněna o analogovou páčku. Mělo by se, pokud se nepleteme, jednat o handheld v kategorii retro handheldy do $100, jejíž růst na trhu se trošku zpomalil, a to hlavně díky čínskému novému roku a taky nákupu zařízeních, jako je Steam Deck nebo ROG Ally, který vlastně umí tyhle ty hry emulovat a umí toho samozřejmě mnohem víc, takže tyhle ty mini retro handheldy nejsou tak potřeba, ale já přesto věřím, že svou cílovku si tohle zařízení určitě najde. No a pak tady máme už něco spíš než na nákupy, spíš k podivení, a to je, co zase vytvořili modeři. Tentokrát se totiž jedná o alternativu k Nintendo 3DS. K deku přidělal bateriemi napájený 7-palcový monitor prostřednictvím odjímatelných držáků clamshell a hry tam jedou přes emulátor Citra, a TiePower předvádí své zařízení se spuštěnou hrou Legend of Zelda Orcania of Time. Bohužel emulátor Citra není po problémech s právy mezi Nintendem a Switch emulátorem Yuzu k dispozici, a tak musí tito vynalézaví modeři hledat nějaké alternativní cesty, jak ty hry pustit. No, ale dal jsem to tady jenom ze zajímavosti, protože je určitě pozoruhodný, co dokážou lidi vytvořit. Podívejte se sami, no. Tak jo, kamarádi, týdeník je za náma, doufám, že vás to bavilo, doufám, že se vám to líbilo, a uvidíme se zase příští týden. Když tak v úterý na streamu. Čus!